hlavička. Jo, je to tam. Tak pojďte, na pekáč. Mám bohu pojďte nějaký peníček. Za trest vás upečíme. Vejde se nám sem jeníček, výborný. Jeníčku, chceš bonbon? Jo. Tak pojďte, jeníčkové a mařenky. Ta by se mi líbilo. A co ty taky zase tak nic, no. Pozor na hlavičku. No dobře, tady tudy musíte, vstupní motorem. Ven už můžete tam, ale tudy, ale... Klepse, koukni na mě. Marečku, koukej na tačku. Na mě. Dobrý den. Pochválen buď Ježíš. Až na věky, svědomí. Tady líbej dovolit, pane anděli. A, Vomáčková, Terezie, vdova, rozená Kožíšková. Tak, Kožíšková, pěkně prosím, Kožíšková. No, a já tady čtu, byl pěkná drbna. No nikdo nenechal ani cukom. Máme nadděláno, tak svoj, čertovi obrázky. Ale prosím tě, čertovi, proč myslíš, že se jim říká Maria? Ave Maria. Šky. Jen se jich nezastávej, Maruško, já vím, co jim chci říct. Miluj blížního svého. A víš, co já tě na to odpovím? Blbce ze mě nikdo dál nebude. Tak, teď si vyberte kartičku, na které je písmenko a vy mi na něj vymyslíte slovo. Chceme postupovat dál, ale nic nechci řešit divu a to vám dám. Máte zač? Ne, tady. To prostě se normálně rozvařila. Máma tam záhle. Tak, tamhle vás má. Tak, pojď to tam do... Tak. Mám včera velký test. Od Garoša naše mravenice. Tak. Mám jenom dvě konvičky, jo, tak vám děděčkovi Hříbečkovi. Poděkuji. Děkuju. Prosím. Ukloníme se děděčkovi Hříbečkovi, všichni. Tak ne, ale děkujeme. Vůbec tak ne. Dávně. Ty to zvládneš, víš? Dobrý. Ale na sám. Výborně. A jo, a tady. Projdíte, máš kroužky. Jo? Paráda. To my víme, ale my máme problém s každým. S každým četem. Děkujeme. Petrona. Uděláš tam taky čárky na tabuli, jo? Máme. Thank you.
čím to zamrazí. Velmi smích je ten hlas provází, mrtvý těm nic nestává.
Aleši, tak teď to bude těžší, určitě. Pojď. Dali se pro vás půl, Miško. Konec. Tak se chyť tady pro vás. Kamíček, perfektní. Nechvátej tady nikdo, máš čas. Ať ti to nepopadá. Já koukám na to a na to. A jenom jistí. Hop, přehoď ho přes to lano. Hop, tak, a ještě dva. Tak jeden oříšek tak, si vemte. Tak, taky si vezmi oříšek. Tak jeden stačí. Plně jdu. Na tu stráně, jako by. Ano. A zase jdu polovit. A zase nahoru. Jo. Takhle to tam hodíš. Tak každá jeden. A tady jeden. Tak, výborně. Milí chlapečkové, milé děti. Víte, že už vás takto oslovují naposledy? Od září už vám budou říkat, milí žáci, už nebudete chodit sem do školky, ale do první třídy velké školy. Dnes je pro vás slavný den, rozloučíte se se školkou, po prázdninách už půjdete do velké školy. Někteří z vás se hodně těší, někteří jsou tak trochu smutní, že se rozejdou s některými kamarády, se kterými se denně setkávali ve školce. Ještě, než se mi dívo, tak ještě jednu ručku prostě tady. Thank you.
na zmrzlinových ostrovech máme asi tak dělá? Máme na lovičkách zmrzliny. No určitě. Lovička, ta lovička. Ano. Jaký to je? Dobrý. Tady na konci je špejle. Tak a teď ji pošleme. Já to mám snědem. Tak amen. Inu přeci mistr kuchař s panem kapitánem. Joho. Paní učitelka. Celý kousek nebo kousek? Jo? Vem si cokoliv, vyber si, jo?